Pane Nikle, před zápasem jsme se bavili, že dnes přesně víte, jak na Slávii, tohle tedy bylo ono? Asi ano, vyšlo to, trošku jsme s tím zamíchali a uvařili jsme to dobře, no. Zamíchali jsme jak rozestavením, tak i sestavou a všechno si to asi sedlo. Možná jsme chtěli být ještě jakoby lepší tu první půli, kdy jsme, dá se říct, to ubojovali a Slávě obrovská kvalita a jsme rádi, že máme 3 body. Součástí toho taktického plánu dnes tedy bylo i, že Kvadry přijde do hry a dá gol? Přesně tak. Tak nějak jsme to zamýšleli. I jsme tam trošku změnili rozestavení na chvíli, dali jsme gol a pak jsme to znova změnili. Prostě dneska jsme měli šťastný den. První půli jste zvládli, ale dalo se očekávat, že do té druhé Slávě zesílí tlak. Na co jste tedy nejvíce upozorňovali v kabině? No, my jsme chtěli pokračovat v té koncentraci, aby jsme neudělali nějakou hloupou chybu. Chceme hrát fotbal, což samozřejmě někdy je nebezpečný pro naší bránu. Občas to tam zahaprovalo párkrát, ale říkám, zvládli jsme to, máme 3 body a to je to nejdůležitější. Za co budete dnes ještě nejvíc chválit? Ježiš, já nevím, no za všechno, no za ten výkon, za to, jak to odmakali, i jsme se snažili hrát, za všechno prostě.